Předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker promluvil v Evropském parlamentu o stavu Evropské unie. Zmínil otázku migrace, eura nebo jednotné kvality potravin. A další komentář teď přidáme ve vysílání ČT24. Po telefonu je s námi ve spojení europoslankyně za KSČM Kateřina Konečná. Pěkné odpoledne i vám. Hezké odpoledne vám i vašim divákům. Ve vysílání už zaznělo celé spektrum názorů, a to jak těch smířlivých, kteří hodnotili ten projev jako adekvátní, který správně popisoval to, čemu Evropská unie čelí a jak by tomu měla čelit, až po kritické vyjádření ze strany ODS. Jaký je postoj KSČM, jaký je postoj váš? Určitě ten projev byl konkrétnější, než jsme byli zvyklí u pana šéfa komise Junckera ty předchozí 3 roky. Nicméně možná, kdyby s ním přišel před těmi 3 lety jako se svou vizí, bylo by to určitě efektnější, protože v tuto chvíli já ten projev vnímám spíš jako zalíbit se každému, ale vlastně neříct moc nic konkrétního, protože on nastolil některá témata, z druhé strany je nedotáhl, dokonce neříká, jak je chce realizovat a dokonce u některých témat, jako byly například ty společné evropské kandidátky, hoti, kteří ho jako předsed komise zvolili, tedy největší lidovecká frakce v Evropském parlamentu, během 2 hodin vlastně napálili za to, že lže a že oni toho sami nechtějí. Takže mi to přijde spíš jako projekt, který měl všechny trochu uchlácholit, ale bohužel moc nic nového nepřinesl. Pojďme prosím tady k těm jednotlivým bodům. Zmiňovala jste už teda přeshraniční kandidátky do Evropského parlamentu, které evidentně velkou podporu nemají, ale on zmiňoval další věci. Mezi jednou z těch dominantních byl důraz na povinnost členských států přijmout euro. Mluvil ale i o tom, že komise představí nástroje, které by měly členským státům pomoci s tím přijetím. Je to podle vás cesta, to znamená pomoci státům, které se zavázaly k přijetí toho eura, a jak by měla na tu výzvu obnovenou, zesílenou a doplněnou tedy o tyto nástroje reagovat Česká republika? My jako KSČM dlouhodobě tvrdíme, že k přijetí euro prostě nenastaly podmínky a že i zvlášť k tomu, s čím se teď euro potýká, by bylo velmi nezodpovědné dát jednostranný bjankošek komisi, ať už nám k tomu připraví jakékoliv další podklady, že se nám bude snažit jakkoliv pomoct. Já sice chápu pana komisaře Junckera, že zastupuje především státy eurozóny, že pochází z jednoho ze států eurozóny, že jedná s těmi největšími, s kapitálem, pro které je výhodné mít jednu měnu. Z druhé strany by měl v této věci respektovat také postoj občanů jednotlivých zemí, kteří euro nepřijali, a myslím si, že v tomhle by to mělo být na rozhodnutí těch jednotlivých států, protože ve chvíli, kdy my jsme se zavazovali k tomu, že euro přijmeme v přístupových podmínkách, tak to byla jiná eurozóna s úplně jinými problémy a já si nedovedu představit českého politika, který dnes je schopen relevantně říct svým občanům, že chce do eura, které je velmi nejistým projektem a které může stát spoustu peněz. A tohle rozhodnutí by konkrétně mělo zůstat na těch členských státech, které zatím váhají nebo které zatím nemají jasné stanovisko. Určitě se můžeme bavit o tom, jakým způsobem by si to Evropská komise představovala. Z druhé strany je třeba říct, že si nemyslím, že mají šanci nám dát nějaké záruky toho, že se tím například nezhorší finanční a sociální situace českých občanů, a v tom případě nevidím jediný důvod, proč to udělat. A ten argument politický, to znamená, že jinak Česká republika skončí na druhé koleji nebo dojde ke štěpení Evropské unie, kterému se i v tom projevu Jean-Claude Juncker bránil? Já si nemyslím, že bychom se měli nechat vydírat tím, že nás někdo vyloučí z daleko většího klubu, než je klub, který se týká pouze bankovní unie či eura. A to je jedna z věcí, kterou pan Jean-Claude Juncker podle mě nepochopil, že by to nemělo být o tom daleko hlubším vykopávání příkopů, ale naopak o hledání cest a společných řešení v jednotlivých otázkách. A určitě je tady musíme najít, ať už se to týká bezpečnosti a funkční Evropské unie, ať se to týká smluv a dalších prvků, které mají. On také mluvil například o tom, že komise by měla být daleko transparentnější, což je určitě věc, kterou nejenom my jako KSČM, ale celá Česká republika musí podpořit. Takže my bychom měli hledat ty společné cesty a nemělo by to být primárně založeno na penězích a na bankách a na tom, co si přeje kapitál, mělo by to být založeno na tom, co si přejí občané. Další téma, kterému se ve svém projevu věnoval, byla migrace, kde už nepadlo slovo kvóty, mluvil o důrazu na návratovou politiku a spolupráci a pomoci Africe. Tohle je něco, co souzní s názorem KSČM? Tak my jako KSČM toto tvrdíme už 3 roky, že bychom měli pomáhat především na území těch států,
které jsou nejvíce postiženy. On mluvil konkrétně o Libii, zároveň, že bychom měli zlepšovat podmínky v jednotlivých afrických státech, aby se ta migrační vlna v nějaké jiné formě nemohla opakovat do budoucna. Takže tam určitě, já to vnímám velmi pozitivně, jenom bych si přála, aby následně takto byly realizovány ty kroky, protože když si vezmu zase z druhé strany prohlášení jeho komisaře pro migraci o tom, jak nám bude brát evropské fondy, případně nám jinak zatopí s tom, když kvóty nepřijmeme, tak to úplně nesouzní s tím, co dneska pan předseda komise řekl. Každopádně ten jeho plán na to pomáhat tam, kde je to potřeba a nevytvářet žádné zbytečné další problémy, aby ti lidé nebyli nuceni opouštět své země, je určitě něco, na čem se s ním budeme velmi rádi podívat. Česká republika taky napětě poslouchala, teda minimálně ti, pro které je to téma významnou agendou, jestli zazní něco k dvojí kvalitě potravin, což zaznělo. V té formě, ve které to zaznělo, jste s tím spokojená? To znamená, nastínil Jean-Claude Juncker nějakou cestu, která by ten problém měla řešit, anebo by mělo stačit to, že tedy Evropská komise ten problém bere na vědomí? On stejně jako v řadě dalších věcí nenastíňoval cestu, on prostě konstatoval, že je to problém. Nevím, jestli mám být nadšená z toho, že si pan předseda komise po 3 letech ve funkci všimne, že je problém, že Češi dostávají nekvalitnější potraviny než například lidé ze západních zemí a jsou nuceni je kupovat, protože velmi často nemají jinou formu. Podle mého názoru tam žádné řešení nebylo. Pro mě je to trošku smutné, protože si myslím, že zrovna Česká republika a Slovensko teď připravují řadu akcí k těmto otázkám a snad se i něco na úrovni Evropské komise v této věci rýsuje. Myslím, že mohlo být daleko konkrétnější v tom, jak pomoci. Z druhé strany, to podle mého názoru byla velká vějíčka toho, budu mluvit o Češích, Češi se budou bavit o mě, protože když se podívám na to, co jsme tady řešili včera v Evropském parlamentu, a to je to, že Evropská komise přihlížela tomu, že 2 měsíce některé členské státy Evropské unie, konkrétně Belgie a Holandsko, posílali toxikovaná vejce všem ostatním v Evropské unii a nebyla schopná zasáhnout, tak to jsou podle mě přesně ty problémy, kdy už se bavíme nejenom o kvalitě, ale vůbec o bezpečnosti těch potravin. A tam je evidentně prokázáno, že nebezpečné potraviny, které k nám posílali, to byly. Tak pak už si myslím, že tam bych já viděla daleko lépe tu cestu, kterou by měl Juncker nastavit do budoucna, aby prostě tohle se nemohlo stávat, protože pokud si máme věřit a tvrdíme, jak chráníme evropské spotřebitele, tak tady došlo k obrovskému selhání a evidentně i na straně komise. A já chápu, že se to těžko obhajuje, ale z druhé strany bych od něho jako šéfa komise čekala zcela konkrétní kroky, které do konce roku navrhne v tom, aby se to už nikdy nemohlo opakovat a abychom mohli svým odběratelům z Evropské unie věřit. Ještě úplně závěrem. On představil něco, co označil za osobní scénář číslo 6 pro budoucnost Evropské unie. V těch základních principech, o kterých mluvil, tedy svoboda, rovné šance a právní stát. S tím souhlasíte jako s budoucností pro Evropskou unii? Určitě, ale určitě nesouhlasím s tím, jak se například baví o daleko větší militarizaci Evropské unie, kterou prostě musím odmítnout v jakémkoliv scénáři, protože militarizace nepovede k ničemu pozitivnímu a bohužel jeho obhajování... Kde tam mluvil o militarizaci Evropské unie v tom projevu? On ve svém projevu mluvil o posilování, respektive o větší podpoře vojenských výdajů, mluvil o tom, že bychom se měli zabývat vojenskými otázkami a já si myslím, že prosazovanou militarizaci Evropské unie prostě bychom měli odmítnout, protože to už by vůbec nemělo být na stole. Nedovedu si představit, jakým způsobem bychom byli schopni na této platformě například i my jako levice spolupracovat, protože ji dlouhodobě odmítáme. Co se týče těch jeho základních tezí, tam určitě se shodneme. Z druhé strany nejde jenom o teze, jde vždy o to, jak budou konkrétně naplňovány a z pozice jeho komise nyní vidíme, že mu to moc nefunguje, protože když si vezmeme, jak například jsou schvalovány smlouvy o volném obchodu, které dnes také velmi prosazoval a hájil, tak 90% těch námitek je pořád zpracováváno a zapracováváno pozitivně ze strany nadnárodních korporací a ne občanů. Takže ono možná hezká slova, ale konkrétní činy jsou jiné. Komentář Kateřiny Konečné, europoslankyně za KSČM. Děkuji vám za něj a přeju hezký den. Díky, nashledanou.